tímhle vítám tady v tomhletom sále. Moc se těším na to, že spolu strávíme dnešní večer. A určitě bych chtěl na začátku představit vůbec celý ten projekt, protože už to není poprvé, co Mezinárodní víkend tance probíhá. Je to už dokonce po třetí, letos tedy dnes v Buena Vistě a zítra proběhne taková dohra flash mob ve 3 hodiny v Olympii. Nevím, jak vy, já se na to strašně těším a i se těším na všechny vystupující dneska večer a myslím, že si to tady parádně užijeme. Co vy na to? Jste připraveni si to tady dneska večer užít? Tak, zhruba takhle nějak jsem si to představoval a když už jsme u toho představování, tak mé jméno je Luděk Holý a budu vás provázet tímhletím dnešním večerem. Díky moc. Já musím říct, že jsem strašně happy, že tady dneska... Ale zde úplně tak, jak jsem to chtěl říct. Jsem fakt strašně happy. Taky nemá. No nic, víte co? Co bychom to zkusili s nějakou muzikou? Já to zkusím třeba říct nějaký muziky, třeba to bylo lepší.